OK, jdeme na to. Dneska startuju za pana Hitchhikera a uvidíme, jak si povedeme. Tak, tady to naštěstí nebudu dělat. Že bych tu dával něco. Tady to jenom zamknu. Tak, tady hodíme trapku jednu. Myslím, že by byla ti měla stačit. Tak, výborně. Tak, tady to zamknu. Máme kuchaře? Nemáme kuchaře. OK, takže moje zabezpečení bude nejdůležitější. Tak, tady hodíme trapku. Tak, a můžeme pokračovat. Tak, a hodíme ještě trapku tady. Tak. A uvidíme, jestli něco chytneme. Nejhorší, že přesílení je až na úplně poslední části. Tvoje Johnny avkuje zase, děláš si srandu. I ti? Jako děláš si srandu? No výborně, někdo se obezval. Krev tu je. Já tě slyším, holka. Nevadí. A dostala aspoň. Vůbec jsem se tu seknul. Tak já jdu taky nahoru. Tak, to je odemknuté. Kde pak jsme? To tu nevidím, že by to byl. Teda už, že jsem ji neviděl. Tak, tady máš aspoň tři, dostaneš. Tak, výborně. Moje. Tak. Tak, už tam slyším, že i Lelanda někdo řeže. Mám tě. Tak. To je zmetek, že? Tak, dva kily, to je dobrý. Tak, dáme mu 95, co máme? Tak, já musím zkontrolovat, jak to tady vypadá. Je to zamčí, no, okej. Okay.
dokrmíme, ať máme aspoň komplikovanější zámky. Tak. Nevidím nikoho. Co tady? Tam Čína, okej. Okay. Dobrý. To je letterface, ok. A kde pak má další? To je ten Johnny, to je nějaký divný. Tak zamčeno, ok. A je vidím. Nevadí, aspoň jsem ho pořezal trochu. Tak, vidím tě. Tak, a jsi můj kamaráde. Pojď sem. Tak. Nádhera. Vykyli jsem si zandal. Ještě jeden a bude to komplet. Tak. Tady máš. Tak, nice. Přesílení mám. Kde by mohl být? Nikdo jsem to slyšel. Tady je. Fuck! Nevadí. Mohl jsem mít 4 kily, ale já i 3 se dobrý. Nádhera. Krásná práce. Škoda nám. Byly by 4 kily, ale... Spokojím se i s tím, že jsme měli jenom 3. Za mě myslím, že dobrý úlovek tohle to byl. Každé? Jo, 3 kily jsou moje. Prostě jde stíknout. Já vím, že samochvala smrdí, ale musím se trochu pochválit, jako bohužel. No nic, přesuneme se na hru číslo 2. OK, druhé kolo. Tentokrát tady máme Nancy Nienhouse. A uvidíme, jak si povedeme. Tak, tohle to tu dáme. Ať nám žádná myška nezdrhne. Další hodíme k východu. Až to budou louskat, tak aby to trochu zdrželo. Tak, pojď. Tak, paráda. Tak, tady to máme zabezpečené. Tak, lok. A jdeme hledat. Není, to je škoda. Tak. Vidím to někde, kde to je? Centrifuga je asi někde schovaná, momentálně. Tak. Někde to sbírá, což je dobrý. Já to umrknu, jestli někde tady není ta centrifuga, nebo jak se to jmenuje. Ne, tu je jenom pojistka.
Jeez. Pojď! Kurde, stihla ta holka. Tak se mám, amen. Johnny, je tvoje. What the fuck? Tak. Jak chvilku by mohla vykrvácet, holčina. Mám tě. Ty potvore, já ti dám tam do mě řezat. Tak, nice. Tak, dobrý. Dobrý. Někoho jsem to slyšel. Zdravíčko, Lílende. OK. Tak, čas jít dolů pro Lílenda. Tak. Tady slyším, že někdo bere nůž. Nevadí. Tak hlavně se točit. No nic, kašlu na ně. Tak. Krmíme dědu asi. Tak, dej si, dědo. Kdo to líbnul? OK. Leland to vzdal. Mám přesílení aktivované. Virginia. Tak, dobrý, je dole. Tak, já jdu po ní. Tamhle ji slyším. Tak, že by tady někde? Ani ne. Tak, zkusíme instinct. Tak mi nic neřekl. Sony. Nabíjej, Sony. What the? What? Ty vole, vylezla z turnu. Si děláte srandu, ne, ze mě? Tak, pojď. Pojď, přesílení! Mám! Nice! Přesílení je moje.
Tak, dobrý. Chyba bych se myslel, že to tam je někdo. Tak, tady nikoho nevidím. Kde pak se nám naše milovaná Virginie schovává? To je open. Jedna je nahoře. Tak, to je v pohodě všechno. Tak, nakrmíme dědu. Úplně to bude stačit na nový level. Jo, stačilo to. To je Johnny, OK. Tak, já to vezmu tu dma. Já jsem si, že ho jí našel. Já neslyším. Tak. Tamhle vidím. Kolik těch sraček má ještě. Mám tě! Nice. Potvoro jedna. Já říkám, teď... Normálně mi ani nevadí teďka ten Leland. Spíš ta Virginia mi více vadí, jak má tyhle ty oslepující kraviny. Ale jako dá se s tím hrát, co je dobrý. Není to nejhorší. Ale co už, jako no. Bohužel. Já se musím hrám přizpůsobit. No nic, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když zanecháte paleček nahoru, po případě odběr, budu rád, když kouknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série. A samozřejmě budu velice rád, když mi dole skrze tlačítko členství nebo super dík podpoříte. A já se budu těšit u dalšího videa z texaského masakru. Mějte se krásně a čau čau.